Čest a vítám vás u dalšího pokračování ze série Brigádníci socialistické práce. Je tady se mnou i soudruh Jarin. Čest. Ten už nervózně přešlapuje, čeká nás dneska hnojení. Ukážem si nové pole, máme pozdní podzim, krásné slunečno. Nesklidili jsme ještě tu slunečnici, tu si sklidíme během dne, protože máme vlhkost. Ukáženou v rychlosti budeme dělat tuhle pole 34. Takže zase si ukážeme něco nového, trošku jsem se tady zabagoval. Závody na fichtlech a jedem. Já jsem pořídil, předseda pořídil ještě to jedno menší rozmetadlo, aby to bylo takový trošku souměrný, aby jsme to nehnojili zbytečně tím velkým. A potom plánujeme zase tu kukuřicu na silaž, ale to půjdeš na jaro, takže my to pole letos jenom skultivujeme a zvápníme. Orat potřeba není. A pokud rozjedeme nějaký zvířátka přes zimu, tak si myslím, že už bude i mrva na jaro. Takže to je jenom takový informace pro začátek. Jarin to tady píchl do kvitek, nevadí. Nepíchl vůbec. Jo, skoro jo, ale nevadí. Ty jsi to ale píchl na mě. Ale, daleko jsem byl za tebou. Takže klasika, vezmeme traktory. Můj je ten čistější, Jarinu je ten zasraný. Nevadí. Zajdeme pro rozmetadlo na hnůj. Co kecám, ty vole, na hnojivo. No to stačí aj malý traktor, že? Ty vole, já si myslím, že to neutáhne. Já myslím, že tohle do toho, a tam je heble jako prase, takže tam bych to neriskoval. Tam by to bylo asi velký trápení. Takže já bych vzal nomadika klasiku a malý použijeme zase pak na nějaký rovnější pole, nebo třeba na plevel a takový, což je v pohodě. Já tady doplním ještě zrovna hnojivo na 100%. Napitlujem to lopatou, klasicky. Doplnej. Protože my vyčerpáme vlastně jednu várku hnojiva a jak půjdeme doplňovat, tak bychom mezi tím sklidili zbytek té slunečnice. Takže to je takový inf pro začátek. A já už se pomalinku přesunu teda na pole 34. A kolega si umyl traktor. Nechce být čuňátko. Jo, takže to vezmeme tady na 34. Pak už budete vědět, kde to je, tak to prostihneme tu cestu, tady má nic nejede. Vezmeme to přes dědinu. Já totiž nevím, kde tam je nájezd na to pole, myslím si, že je z vrchu. Já dám tempomat, ale dáme si tempomat na 32. A jak bude někde rovnější úsek, tak se podíváme na mapu. Kam se tam dá nejlíp najet. Ještě svítí ho po uliční lampy. Já pak jenom zrychlím čas, jak jdu na pole. Dáme to na nějakou sedmičku, osmičku, protože ten den už je hodně krátkej. Slunko vylezlo až po 8 hodině, skoro u půl deváté, 8 bylo ještě tma, takže je potřeba teďka víc zabrat přes den. A když se podíváme do mapy 34, tak by se dalo možná najet už tady od spodku. Tohle je co za pole, tohle je ta 25, takže ještě musím přes koleje. Jarin, vy mě taky plno, mám pocit, že? Mám. No, takže, jak to vyhnojíme, tak se pojedeme vrátit, doděláme tu slunečnici, to bychom dali timelapsem. Případně uvidíme, jak to bude dlouhý, to pole je poměrně velký, ale mohlo by to jít rychle. Tak ať vás to neunudí. Určitě, ale chceme rozjet pak ty zvířata. Měly by tady být zimní práce a když jsme u toho, než přijede kolega soudruh, tak já jenom tady vyběhnu podívat se na ty balíky. Jestli už to ukazuje siláž. Siláž, výborně, takže pak budeme moct svozit
ty balíky třeba během toho vápnění na podzim. Tak, já teda dáme to zvenku. Já, výborně, takže kolega je za náma. Najíždíme na pole. Je to prd vidět. Ještě je tma. No, to se hrabu tady s tím traktorem, to nevím, jak bys chtěl tím malým. To by bylo asi nereálný. Tady na tom poli jsem dělal kukuřici, když jsem to hrál v singlu. A pak na tom vedlejším ještě větším poli jsem dělal brambory. A to byl zážitek. Tam ty sloupy, jelikož jsem nevěděl, že se dá vypnout ta kolize, tak kurz play to tam furt prál do sloupu. No hru za děs. Psali jste si o siláže tronem? Určitě je to možný. A přemýšlím, jestli udělat nějaký na jaro siláže tráví, nebo jestli to nechat na kukuřici toho trona. To by bylo zase spíš otázka na vás. Ale tak jako jak vidím to hnojivo, tak nám to asi vynde čeče na celý. Jardo, vydrž ještě chvilku zastav, já jenom udělám jednu věc. Přidáme čas na nějakých 8. Tak, a jdeme pokračovat. Ať se nám taky rozední. Ale ať to nedoděláváme za tmy. Jo, tak jako ještě je varianta, že bychom ve 12 vypadli na oběd. A po obědové pauze bychom dodělali, uvidíme, jak to půjde. Jsem čekal, že toho hnojiva to bude brát víc. A bere to kulový. Tady už teďka neplatí ta situace, jak jsme říkali, že když to uděláme na 100%, připíšeme si eura, tady už je daný, že máme tu vyplatu těch 35 tisíc na osobu. Takže už jsem ráno připsal další 70 vlastně výplatu a jedeme dál, klasika. Tak, tady to jsme krajem. Tady to pole vedle, to jsem dělal brambory. A je to fakt zážitek. Nevím, jestli jsem tam měl jednu nebo dvě sklízecí mašiny, několik tater nakonfigurovaných na odvoz. A stejně jsem přeskakoval z jedno do druhé, protože to bylo většině kdy zaseklý. No, vidíte, to pole je nekonečný. A hlavně tady dělal problém ten les uprostřed, je tam takový lesík, takový záliv. A to je taky peklo. Kurňa, nějak vyfukuje, úplně větr slyším. Jsem se jiný nevšiml, že by byl až takový zvukový efekt. Počasí. Dobře, jo? No. Já jenom zkusím zastavit, počkej. Já jenom zkusím se schválně si podívat, co mi ukazuje počasí. 2,6, to zase není tak moc. Jsem myslel, že ten větr třeba bude 10 metrů za sekundu. Ale jenom 2,6, to je prd. Slyšel jsi to, že? Jo. Ale nikdy jsem si toho nevšiml, bude to tady v té hře tak nějak udělaný. Že tam je udělaný zvuk větru někde, když jste na nějakým tom vrcholku. Ale jinak jsem si to nikdy nevšiml. Jo, to pole tady pokračuje až dolů, no jako bylo toho peklo, těch brambor. Ale taky tady jsou fakt pěkný pole. Tam možná už je i něco zase tyho. Ještě je možný, že letos budeme sejt pšenici o zimou. Ale uvidíme, jak to bude vycházet. Práce je teďka dost, protože vápnit a kultivovat můžeme i v první ještě zimní měsíc, pokud nebude přimrzlo.
a pomalinku se vracíme na začátek. Je to teda jako celkem velký pole. Ty mě tak jako nenápadně dojíždíš, jak jdeš ten vnitřní oblouk. No, 20 km v hodině, ale to se dá, to se dá. Jakých 7-8% ty vezme na jednu točku. Stále mám vysokou vlhkost, takže na prd, nedá se sklízet. Té slunečnice už tam není moc, ale bylo by škoda to tam nechat. Tam bude nějaký 2-3 tisíce litrů, si myslím max. Yep. Já to tady dojedu, protočím se a dáme to ještě asi jednou. Ještě jednou dokola a pak už bychom to začali nějak systematicky hnojit. Teoreticky bychom mohli tady po řádkách. Uvidíme, jak to bude vycházet. Ale to je zase furt do kopce z kopce, možná po té vrstevnici, uvidíme. Tady takový nepříjemný kousek. Jde to, že by se to dalo zevnitřku. Chviličku to dát zevnitř. Nevím, kolik teda vynechávám. Já, bereš to dobře. Jo? A výborně, kontrola zezadu. Tady teďka teda vůbec nevidím, kde to je pohnojený. Jak je ten stín. Počkej, tady vůbec nevidím. Tady kasivý nechávka úplně. To jsem tam neviděl. Dobrý. To půjde. To půjde nějakým způsobem. Takže tady už je taky zase ty, evidentně. Si říkám, kde se, že ty jsi byl tak rychle za mnou, že... možná zbytečně moc přetahuju, ale... To nevadí. Ta spotřeba je tu fakt malinká, to jsem čekal, že pojedeme minimálně jednou doplňovat. Ještě jsem přemýšlel, že bychom sem dovezli vlečku s hnojivým, ale není potřeba. Tady je to trošičku dorovnáme, ten výkus. Jo, jde to rychle. Myslím si, že tady strávíme dost času a evidentně ani ne. Samozřejmě, kdybychom vzali dvě ty velké rozmetadla, tak už to máme teď hotový. To o tom žádná. Já zbytečně až přetahuju, ale to nevadí. Kurva, vyfukuje, no, tady na tom kopcu. Vyfukuje.
ještě mám otevřený okýnko střešní. Zatvor. Mrznu, budou mě bolet záda. Já jdu s otevřenýma dveřma. No jo. 4 stupně. Až to pení na plno. No jo. Ti nachladnou vaječníky. Tady dorazím rožek. Tak soudruh to tam bere rovnou, tak pojedem teďka za ním. To je 11% teprv. A dochází mi palivo, no, sakra. I když není to dlouho, co jsem tankoval, když jsme odvážili ty balíky a mezi tím jsme jenom dělali slunečnici, co už mám zase prázdno. Takže bude potřeba zajet na benzínku. Možná teoreticky, jak dohnojíme, že bych to vzal vrchem a rovnou tam pak dotankoval, taky varianta. No 10:30 a furt máme vlhkost. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak jak to vezmem, soudruhu? To jsme tady? No, tu jsme v konci. Asi to vezmeme nějak po vrstevnici z vrchu, směrem dolů. Třeba jak jsme zhruba jeli teďka, nebo bychom mohli jet od tady tu rovinu, jak jsme jeli teďka tu spodní, tak si jedeme nahoru, ono to jako není taková hruza. To bychom mohli to tak, no. No, takže to budeme brát tady od spodu. Tak, podrž, teda vydrž. Nedrž. Tady je celkem taková jakoby rovná část, podle toho pojedem. Ježišmarja. Teď jsem to pokazil. Všecko. Snažím udělat nějaký náhleďák a pak to všechno jde do kopru. Ještě mi jako napadlo jedna věc, ona by se dalo celkem udělat siláže trávy do toho. Do bioplinky, ale jelikož mám vyplatu, tak je nám peníze z bioplinky, že? To je takový jako něco, co by možná nemělo význam. A teď se si uvědomil, teď vlastně my hnojivo máme, my máme ten kompost hotový, určitě. To už by mohl být hotový, no. Taká doba. Kompost by mohl být hotový, ten bychom mohli využívat právě na hnojení. Když bychom rozmetli ten kompost, a teďka jde o to, jestli se může dát kompost s vápnem dohromady a jako jenom zakultivovat. Protože to by bylo ideální a mělo by první fáze na tu kukuřici. Když tam ještě musíme dávat vápno. No to si necháme od vás poradit, jestli je to nějakým způsobem možný skloubit. Ať tam třikrát nekultivujeme jedno pole.
Levláči motoráček. Opět ho vidíme. Přesně to jsem chtěl. Do prčíc. Stále máme vysokou vlhkost. Tyjo, a to není normální. 11 hodin. To aby jsme se vůbec na tu sluneční sis takovou dostali. Vypadá fakt, že možná přes obě nebude muset si to sfouknout. A pak se vrátit to dodělat sem. Jinou variantu možná nevidím. Už to skoro máme. No já vím, ale... No snad to nějakým způsobem stihnem. Ale jako už máme možná větší půlku, že? Nebo určitě máme větší půlku hotovou. Ta největší plocha je tady dole a nad tím ostrůvkem, když to řeknu blbě, tam už jenom takový ten cíp. Až tam to bude rychlovka. Ty to pak rovnou vezmeš kolem toho ostrůvku, ne jednou. Jo. A já to vezmu po cestě zpátky po druhé, ať to máme dvakrát. A když tak bychom jeli každý z jedné strany, ať se zase potkáme na jednom místě na vrchu. Já myslím, že pohnojení to perfektně. Občas něco malilinko vynechanýho, ale to jsou drobnosti, to bych omluvil. Nebo já už to vezmu taky vlastně do kola, já už začnu tady. A pojďme to vzat. Aspoň jednou. Každej, ať se tady pak můžeme líbo otáčet. Tady si myslím, že ještě není potřeba mít asi úzký kola. Kdyby náhodou se to nikomu nezdálo, přece jenom ta plodina není zrostlá a to zhutnění je pak menší, že jo? Čím větší plocha pneumatik, tak tím menší zhutnění. Teda aspoň si myslím. Jo. Ale má to výkusy, ten ostrůvek. A tak to vyšlo dobře. Naštěstí. Tak já dodělej už tady na té straně a já to vezmu z druhé strany, je to. Ať nepřejíždíme oba dva zbytečně. Sejdeme se u kolína. Tak, tady už toho moc není. A vlhkost je o půl dvanáct a furt je tam ta vysoká vlhkost. A
přitom je jasno a fouká, tak to teda není, co se stala chyba. Doufám, že to není způsobený nějakým tím rychlejším časem. A už ta teplota taky neleze moc nahoru. Pouze 5 stupňů. Jestli se bude další měsíc něco dělat. V té první zimě. Mělo by tam být set, samozřejmě. Tak uvidíme. Jinak snad kultivovat. A tady ty věci. Kdyby jsme měli močku, tak přes zimu tam namrskáme močku a byl by klid, že jo. Přes zimu se normálně lije močka. Si myslím na louky a tak. Jako hnojivo. Ale močky ještě nemáme. Jo, tak jestli nám ta vlhkost nespadne, tak jsme bez té slunečnice. To už, toto je poslední měsíc. By se to dá sklízet. A moc nadějně to nevidím. A stromy, vidím kulový, že jsem. No, naštěstí už jsme aspoň na té rovnější části, takže teď už to jde o to rychlejc. Já nevím jak kolega, toho nevidím přes ty stromy. Mně to jde dobře. Ne, jestli jsi ještě v tom heblu nebo jsi taky na té rovince víceméně. Heblu trochu. Tak ty tam máš ten úsek delší, no, na to hnojení. Se rozvlnil. A zhodí nastala vysoká vlhkost. To minulý měsíc to bylo kvůli dešti, ale teďka v noci ani nekáplo, že by jako kvůli tomu byla ta vlhkost. No, tak příště to nebude nesmíme podcenit, případně nějakou sklizeň. V tom podzimu a zavčasu to sklidit v jeden den, no. Úplně mi to uniklo, dá se říct, minulý měsíc, že tam ta vlhkost naskočí a chybělo nám pár minut, no, na to sklizení. Tak, tam to dohnojíme, ať to má komplet. Předseda. Já už to tady vezmu teda na celý. Zhruba to zkusím vzat ve stejném úhlu jako Jarin. Jak mizí za ten horizont, pepš. Paráda. No vyfukuje tady jako svině, teďka ten větr jde úplně šíleně slyšet. Ale nikdy se s tou žádné mapy nevšiml teda.
A já jsem si toho našemu roku to neřekl. Tak ono je to celkem dost slyšet, jako když chvilku jako nekecáš, nebo když se hlavně oddálíš od toho traktoru a snížíš ten zvuk stroje, tak to jde slyšet místama hodně. Teď ti nevím, jde, že najednou. Ne. No, možná jsem to dělal k šikmu, že se ti to ještě rozšířuje. Sakra. No škoda. Já jezdím 31 stupňů a 201. No, já nemám zaplou mapu, takže už je to jedno. To jsem se mohl zeptat předtím, jak jsem najížděl. Dáme ještě chvilku zevnitř. No a tady už jsme vlastně, dá se říct, konci. Ještě jak přijde jary, no tak to už bude hotovo. To už projedeme jednou tam, jednou zpátky a končíme. Že s takovou nebudeme moc... to mi štve. Ta vlhkost. Takže ty už to tam máš hotový, že? Předpokládám. Ještě si musíš kousek vrátit? No tak to je škoda. No, 25%, 30% to zežere. Kolik máš, Jardo? Já mám 73. Já taky 73. No tak. Dohromady to zebralo 60%, když to řeknu blbě, komplet. 60%, což 50 je 2000. Takže nějaký 2200 litrů hnojiva. Tím máme dokončeno, ale pokračujeme. To doděláme samozřejmě. A teďka jsem se zakecal, tyjo. A najel jsem si blbě. Půjdeš od té špice nebo co? Půjdu z druhé strany. OK, může být. Sejdeme se u kolína. Já mám otevřený zadní okno. A já furt, že mi táhne na záda. To asi jak říkáš, že máš ty větry, no. No tak ti to... No. Zatvor, zatvor dveře. A zatvor okno. Výborně. Hned je to lepší, hned mi je teplej. Hned je teplejc. Když to nemá tepení a kolega už se blíží. Takže krásná půl hodinka. A jedno z největších polí, no. Tohle bych řekl, že možná tak třetí největší pole tady. Když se pak jenom v rychlosti podíváme. Já ho nechám jezdit chvilku. Jo, tak ta 34. Toto je, bych řekl, největší tohle. 27 je největší, pak 25, pak je ta 34. No i když možná ta 6, no těžko říct. A tohle je louka, jo, tohle není pole.
Takže třetí nebo čtvrtý největší pole je tohle mapě. Myslíš, že to vyjde? Ne, vyjde, no, vem to radši. No, radši jo, protože... Paráda. Takže máme kdo končí, no. Já myslím, že spokojenost musí být na všech stranách. Takže my se vrátíme zpátky, já to vezmu tady výjezdem rovnou. Na cestu, na polňačku. No a zkusíme počkat, jestli nám teda padne ta vlhkost. Ať doděláme tu slunečnici. A jedeš tankovat, jo? Jo, já si jdu tankovat, to je pravda. Počkej, počkej. Už, no. Tak, po chvilce čekání do 5 hodin, konečně. Můžeme domlátit naši slunečnici. Už jsem to chtěl úplně vzdát, ale naštěstí počasí se umoudřilo. Není toho moc, ale lepší jak drátem do oka, je tam desítka když tak. Tak to tady svouknem. Bonusek k dnešnímu hnojení. Ještě tady sklizeň. A tímto máme vlastně sklizeno vše pro letošní rok. Myslím si, že nic ničeho už tady není. Takže proběhne příprava na příští sezónu plus nějaké to pořízení dobytka. Kam jdeš? Tady, co je? To je uvadli. To je uvadli? Aha, tak to já jsem nepoznal v tom, že to je uvadli. Proto to nevzalo. Tak ono uvadli v uschlým těžko poznáš. Tady vypadá, že tak ještě možná kus uvadla je těžko říct. Ne, tam jsem vlastně já do toho vjel, protože jsem si nevšiml, že už máme vlhkost. Minule. Prudká otočka. No, to je naštěstí jenom trocha, ale ve finále ta trocha může být krmení třeba na 2 měsíce. Jo, nakonec to bude plná vlečka s takovou. Říkal 2000 a už mám 3. Já jsem říkal 2 až 3 tisíce jsem tak odhadoval, no. Já si myslím, že toho bylo míň. No, vtedy mě to šlo taky prdpoznat, já si myslím, že tady byl jenom pásek. Na dvakrát. No, takže ještě... Dobře, že se počasí umodřilo, takhle na večer. To už bychom nechali však ten zbytek v kombajnu a vysypalo by se to přímo do sypky. Jo, tady je vlastně vozík, že? Na lištu. Jo. Na louce, jo. To by nevyšlo ještě najednou, tak... Ale pak už ten pásek bude malej, tak to je v pohodě.
No, na vlečku by to vliz mohlo. Paráda, tak už si to už dá ze mě, protože už tady uvidím kraj v tom suchým. Jarin stále větrá od rána. Ten musí být teda za prdino. Tak, nesplest si uvadle. No, tak to jsem teda hrubě netrefil. Co zdravě teda, kolik nahlásíš na konci, že máme? Ještě tady nějaký možná 300 teda tím pánem budou. No a teoreticky tak kolem 6:30 už tady bude tma jak v řiti. Tak, kolik? 6034. Tak to je mazec. To jsem přesně půlku trefil. Dobrý. Já si myslím, že pro dnešek je to vše, ten Jarin to tam krosí ještě přes koleje, nevadí. Já to odvezu na ten, příště se teda podíváme na nějaké to vápnění. Napište, jak by se dalo skloubit jedno vápnění s kompostem. Aby jsme to zakultivovali najednou, jestli to je možný, není to možný. No, takový ty věci, každopádně díkám, že jste se dívali. Hoďte Jarinovi maliček a u dalšího pokračování tady z brigádníků se těším. Čest! Čest!